Skáš, jo? Kem je? Olej, no, olej, a volej, volej, dej, dej. Dobrý, posaď si, řekni, sit, sit. Tak, to je ono. Pusť. Tak, odmení, dej k noze, odmení. Tak a teď ti to dáš znovu, jo? Teď ti to dej znovu a podrží. Počkáš to dojí. A podrží a zase se s ním rozběhneš tady za nama, jo? Tak, drží. Tak, a pojď, a už volej, no, to je ono. A utíkej, utíkej, utíkej. Tak, dobrý, stůj, stůj. Tak, sit. A pomalinku dvouma rukama si to vemeš, ten pust. A zase si dej k noze. A moc jí pochvál, jo? Tak, ještě to mě. Tak, dobrý, jo? A moc jí pochvál.